Dítě. Co patou upadlo, dítě? Strci to někam. Já začínám natáčet vidělo pro jiná a dítě mi tady něco upouštuje. Tyhle. Tak Jiníku, hele, koukej. Tamhle jsme vzadu byli, hele. Úplně tamhle vzadu. V tom sedílku. Ale já ležela v křesílku. A neviděli jsme žádnou nahou prdílku. Ahoj, Honzíku, já bych potřeba kyslíkovou bombu. Ty vole, kam to jedeš? Čau Jene, stýská se nám. Jeď taky dolů. Hoj. To příště to dáme s tebou. A hele, jak je to hezky, koukej. Ale to ty víš, viď? Tadyhle ze zdola jsme přišli. Tady je Steinmann. Tady všude seděl. No a hele, ten ledovec, tamhle, koukej. No a tamhle je chatka, kde jsme dneska přespali. No. Čáko Velo. Je to byl reportér, jako tak. Tak máváme, všichni máváme, ještě. Takhle se mává. A takhle se bije.